večer, vážení přátelé. Dnešní pondělní vysílání je posledním vysíláním pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí v tomto roce. Po celý rok, každé pondělí, jsme se setkávali při tomto pořadu a povídali jsme si společně s vámi při vašich SMS-kách nebo i volání o tom, co nás trápí, co nás těší, co je kolem nás a vůbec vše okolo našeho života v této republice. Dnešní vysílání bych chtěl poděkovat v první řadě všem vám, kteří jste nás po celý rok podporovali svými příspěvky na vysílání Svobodného rádia, abychom vám mohli přinášet co nejčerstvější informace a především zprostředkovávat hovory a rozhovory s našimi hosty, kteří jsou velice fundovaní, velice znalí a hlavně, které nikde jinde neuslyšíte. Ať už se jedná o politiky, ať už se jedná o analytiky, o publicisty, zkrátka těch hostů našich je velmi mnoho, takže se na mnohé dostává méně, než byste si vy, naši posluchači, přáli. Ale kvůli tomu, abychom měli ty pořady, jak řekl bych, pestré a živé, tak se snažíme, aspoň já se snažím s našimi hosty to prostřídávat tak, aby jste ani o žádného z nich nebyli ošizeni. Chtěl bych vám také poděkovat za příspěvky, které mi posíláte. A začnu hned jedním, který mi přišel včera. V podstatě včera v noci. Napsal to náš posluchač Jiří z Plzně. A reagoval na mou prosbu, kterou jsem vyslal vám, abyste mi posílali, kde se všude objevují kebabárny. Protože já jsem přesvědčen o tom, že ty kebabárny, které provozují muslimové, pouze muslimové, oni by si nenechali, aby to dělal někdo Čech, nějaký Čech, tak zaprvé jsou tedy jenom z masa halal. Co znamená porážka halal, vidíme všichni dobře, já to jenom zopakuji. Je to necitelné zabíjení zvířat ne ranou nebo střelou, ale podříznutím a necháním vykrvácet. Jak Korán říká, aby si oběti uvědomovali, že umírají. Je to nelidské. Oni to nedělají jenom zvířatům, oni to dělají i lidem. A viděli jsme stovky a stovky mailů podobných, nebo desítky, abych nepřeháněl. A já jsem přesvědčen o tom, že právě tyto kebabárny jsou takovým předvojem, takové buňky, muslimské buňky, které připravují českou společnost, českého člověka na to, že budou se sem muslimové blíže v podstatě navážet tak, jak se navážejí do západní Evropy. Je to opravdu velmi, řekl bych, nebezpečné, protože to vytváří pátou kolonu, tak jak mi to napsal jeden náš posluchač, který říkal, ano, tyto kebabárny, a ptal se, nejsou náhodou pátou kolonou? Já jsem říkal, ano, jsou. To jsou ti, kteří mají za úkol, a je to přesně podle plánu všech, řekl bych, invazí islámu v historii, které má tři fáze. První fázi, že se tam nacpou někteří a jsou slušní, aby se na ně lidé zvykli. O, jsou vidět. Potom začínají přirůstat, přibývat, jich začíná přibývat a nakonec začnou ovládat ulice, takže stát přestává mít v podstatě kontrolu a jeho ozbrojené složky nad určitými oblastmi. A nakonec to končí tím, že si vydobydou volební právo slabostí těch států, kam se navezou a dostávají se do volených funkcí. Podívejme se na Velkou Británii, kde už ovládají v podstatě velká města. To je jedna věc. A tady ti kebabárny, to je něco podobného. Oni totiž za prvé chtějí, aby jsme si na to zvykli.
A my se na to zvykáme. A především mladí to využívají, protože mají otevřeno dlouho do noci. A je jim jedno, jaké maso tam dávají, co tam dávají. Je jim jedno, že ze zisku 10% jde Islámskému bratrstvu, které z toho, z těchto peněz všude po světě, kde islám působí, tak z těch peněz vybraných on potom staví ty islámské armády, samozřejmě za pomoci Spojených států islámská armáda nebo islámský stát byl vytvořen, ale i to financuje ty džihadisty, kteří potom zabíjejí všechno kolem sebe. Ten mail, já ho přečtu. Dobrý den, pane Kapale. Pokusil jsem se pro vás vytáhnout adresy plzeňských kebabáren. Nejsem si jist, že zdali jsou tam všechny. S pozdravem, posluchač Jiří. A představte si, já je teď přečtu i s těmi adresami, kde jsou. Tak je to Plzeň. Masarykova 106, Masarykova 75, tedy dvě kebabáry na jedné ulici. Mikulášská 11, Americká 74, Rooseveltova 9, Sady 35, 23, to jsou všechno adresy kebabáren. Hračická 2, Alej Svobody 23, Husova 60, Slovanská 36, Slovanská 33, v Park Homolka, Klatovská 88A, Americká 20, Gerská 30A, Palackého 1 a Palackého 87. A to, jak píše náš posluchač Jiří, ještě nemusí být všechny tyto kebabárny. Já se jenom domnívám, že ti lidé, kteří by tam chtěli chodit, tak by neměli by tam chodit. A ti mladí nevědí, co podporují. Je potřeba s nimi hovořit. Další dopis, který jsem, nebo mail, který jsem dostal, tak byl velice obsáhlý mail, já jsem se na něj snažil odpovědět, ale říkám, je to velice obsáhlý mail, nebudu ho tady číst celý. A ten mi napsal další Jiří, ale jiné příjmení, který mi napsal, v podstatě, říkám, nebudu ho číst, je to obsáhlé, ale který mi napsal jednu závažnou věc. Je to mladý člověk. Je náš pravidelný posluchač a má prostatě se svými názory, a je to volič SPD, tak je i ve své rodině se svými názory osamocen. A to je, vážení přátelé, dost častý jev. Jeho matka je volička ANO. ANO, starší lidé většinou si nechají opít koblihou, abych tak řekl, a volí ANO. Na druhou stranu je to pořád lepší, než volit Piráty, ale není to zase nic dobrého. A například bratr toho našeho posluchače v podstatě váhá mezi ČSSD a KSČM, ale otec je skalní volič Pirátů. Tak a píše tady, když se dozvěděl, že já volím SPD, tak málem dostal infarkt. No kdo může ještě dneska volit Piráty, když se jasně ukázalo, že jsou to v podstatě nástroj Sereše, nástroj islamizace Evropy, nástroj zničení České republiky. Nechápu, proč a z jakého důvodu ti starší lidé dokáží volit ještě dneska Piráty. Nedokážu si to srovnat v hlavě. Ale co je pozitivní? Pan posluchač Jiří mi napsal, že to je mladý člověk. A já jsem rád a ptal se mě, kolik mladých lidí bylo na setkání, posledním setkání přátel a rodiny Svobodného rádia na Velké dobré. Musel jsem odpovědět popravdě, že jich tam bylo víc a víc, než jsme očekávali. Nicméně stále ještě byli v menšině. Většinou to byli lidé starší, rozumní. Ale i tak bylo velice potěšující a vy, kdo jste tam byli, tak mi jistě dáte za pravdu, že tam bylo hodně mladých. A to je dobře. Protože čím více mladých, tak tím více lidí, kteří otevřeli oči. A já doufám a věřím, že těch mladých bude stále víc a víc. Protože ti mladí mají svou hlavu.
Pan Jiří mi tady v mailu, který mi přišel teď, píše, že česká vlastenecká scéna zatím nedokáže využít potenciál mladých voličů, a to je chyba, protože Piráti je využít dokáží mnohem lépe. Ale pane Jiří, víte, zásadní rozdíl mezi vlasteneckou scénou, jak vy říkáte, a Piráty je ten, že Piráti zcela otevřeně prosazují legalizaci marihuany a legalizaci drog. To je pro ty mladé a podle veliké lákadlo. Protože já jsem nedávno s úžasem se dočetl, jak velké procento dětí na základní škole má již zkušenosti s marihuanou. A samozřejmě na těch středních školách a vysokých školách to procento narůstá. A jestliže ti lidé holdují marihuaně a mnozí i jiným drogám, podívejte se na Pirátku, která před evropskými volbami do Europarlamentu, tak si tam dala na to video čáru, to znamená ten kokain, jak tam sajou tou trubičkou do toho nosu. To tam dala úplně otevřeně, veřejně. Ona potom psala, že to nebyl kokain, že to bylo jenom nadsázka. Nicméně se do Evropského parlamentu takovýto člověk dostal. A okamžitě se připojili k frakci zelených. To je to nejhorší, co v Evropě v současné době funguje. Ta strana zelených, anebo to zelené klimatologické šílenství. A oni se k ním přidali. A přesto ti mladí tuto mladou ženskou do toho Evropského parlamentu dostali. Jak ta Evropa může potom vypadat, když v tom Evropském parlamentu jsou takovýto poslanci? Tak to by bylo k tomu. Dále ještě, prosím vás, mi napsal náš kolega Lubomír Ajmut o tom zase videu těch dvou podivných lidiček, kteří se do nás pouštěli, teda konkrétně do mě, ale i do Zdeňka Chytry. Vy, naši posluchači, jistě víte ten a vidíte na první pohled ten rozdíl. Zatímco oni tam neustále útočí na mne, pak se dostanu ke Zdeňkovi Chytrovi, ale na mne a na mé názory, tak já ty své názory konfrontuju otázkami s našimi hosty. Všichni naši hosté jsou vzdělaní, lidé v politice zběhlí, rozumní, s jasně vysé vyhraněnými názory. A jestliže oni říkají názory, které se těmu dvou pánům podivným nelíbí, tak by měli spíš útočit na ty naše hosty, protože ti to říkají. A to je ten rozdíl. Zatímco tam na těch videích sedí podivní lidé, určitého, jsou lidé, kteří jim říkají dlouhonosáci, nebo dlouhonosí, dlouhé nosy, tak my tady máme hosty, fundované hosty, kteří o té politické situaci hovoří, ať už je to Martin Koller, ať je to Ivan Kratochvíl, ať je to, no všichni ti hosti, jeden vedle druhého, tak jsou to všechno vzdělaní, chytří, inteligentní lidé, kteří se politikou zabývají dlouhodobě, a ti vyjadřují své názory, jsou stejné, jako razíme my, Svobodné rádio. A oni tam nemají tyhle podobné hosty. Oni tam nedostanou, protože tam nikdo nejde. A oni si tam ty svoje rozumy, vymýšlení a lži vykládají, jak chtějí. Oni se snažili, hrozně moc se snažili zaháčkovat Zdeňka Chytru. A ze začátku, když si tento projekt, on je to projekt podnikatelský, když si ho rozjížděli, tak o něj strašlivě moc stáli. Ale Zdeněk Chytra je poznal velice brzo a je to zase chytrý, vzdělaný člověk, který to má v hlavě srovnané, tak viděl, co jsou zač, tak s nimi odmítl s nimi spolupracovat. A navíc, když oni tam lžou vyloženě, že v roce 20 budou zrušeny Benešovy dekrety a že v roce 20 ztratí Česká republika státnost a suverenitu,
to znamená, že přestane existovat Česká republika, takhle to tam říkali, tak to jsou jenom výplody chorého mozku, které nemají o politice, ale ani ponětí, prosím vás. Žádný novodobý kolonizátor, kdyby si to našli aspoň, tak by nerušil, tak a teďka zrušíme Českou republiku a uděláme z vás, já nevím, nějaký stát nebo zem Německé říše. To nikdo neudělá, proto Česká republika, česká vláda a české úřady tady budou pořád. On se to dělá naprosto jinak. Dělá se to salámovou metodou díky čtvrté říši Evropské unii, která postupně na základě velikého zvěrstva Lisabonské smlouvy a už předtím Maastrichtských dohod, tak v podstatě dostala všechny členské státy do svého područí. A protože Evropská komise je vedená čtvrtou říší, německou předsedkyní, a Evropská unie je poplatná tomu, co chce nejsilnější stát Evropy, Německo, takže v podstatě se to dělá tak, že se odkrajuje kousek po kousku té suverenity soběstačnosti, ale nikdy, nikdy se neřekne, tak a teď jste protektorát Böhmen und Mähren. To už tady bylo právě a oni to neudělají. A my se musíme bránit tomu postupnému odkrojování. Takže tady vidíte, nebo ty Benešovy dekrety. Tyhle ti lidi mají zřejmě na mysli Benešův dekret o vyvlastnění majetků lidí kolaborujících s nacistickými Němci. Tihle pánové zřejmě vůbec nevědí, že těch dekretů prezidenta Beneše bylo několik desítek. Několik desítek. Nevědí zřejmě, že podle naší legislativy zákon, který není dalším zákonem zrušen, platí a musí se dodržovat. Tak například platí zákon vydaný prezidentem Masarykem a parafovaný a odsouhlasený, tedy signovaný parlamentem Československa tehdy o zákazu používání šlechtických titulů. Ten zákon platí. A každý, kdo mluví o šlechticích s jeho titulem veřejně, tak by podle tohoto paragrafu, kde byla trestní sazba až 2 roky vězení, by mohl být stíhán. Otázka druhá je, že ty zákony, staré zákony, jsou sice platné, ale nevyužívají se. Takže jestliže tito pánové toto nevědí, tak by se do toho neměli motat. A hlavně ten Benešův dekret od samého počátku 90. let je porušován. A to je přesně to, o čem my tady mluvíme, o čem tady, před čím tady varujeme. Že se tomu musíme bránit všemi možnými způsoby legálním. První, kdo porušil, prolomil Benešovy dekrety. Benešovy dekrety byly ohraničeny 25. únorem 1948. V podstatě se jednalo o navracení majetku lidem, kteří o ty majetky přišli před tímto datem. Před 25. únorem 1948, to znamená před dnem, kdy prezident Beneš přijal demisi a nastolili vládu komunisté. Všechno to, co bylo před tímto datem, spadá pod Benešovy dekrety o zákazu vydávání majetku. A ejhle, jak je možné, že byl vydán majetek Václavu Havlovi, když mu byl na základě, ono se tomu taky říkalo malý dekret, tohoto Benešova dekretu majetek vyvlastněn pro kolaboraci s Němci před tímto datem. Václav Havel na něj neměl ze zákona právo. Ale protože to byl Bůh a směl všechno, no tak se mu ta Lucerna a další majetky dali. Další z těch, kdo prolomil Benešovy dekrety, byl Karel Schwarzenberg, který sem kvůli tomu přišel. Rakouský občan, honem si nechal udělat české občanství. On už ho měl předtím tedy, ale to je, já osobně neuznávám tohle více občanství. A tomu se vydal Orlík. Taky byl zabaven před datem 25. února 1948 na základě kolaborace.
s Němci. A takhle se to dělá. Ne, jak to říkají tady ti dva lidé. Prosím vás, zkuste si jenom vypnout zvuk, když se na to budete dívat. A sledujte tak zvané nonverbální projevy. To jsou projevy těla, řeč těla. A ta řeč těla vám ukáže, i pokud na to se budete soustředovat, na úroveň inteligence člověka. Vyjadřovací schopnosti jsou jedna věc, ale nonverbální projev člověka se nedá kamuflovat, nedá naučit. Ten je prostě vrozený. A když toto uděláte, tak vidíte ten rozdíl mezi námi a jimi. A znova říkám, kdyby mi to neposlali lidé, tak já na to nekoukám. Ale říkám jenom jedno, srovnejte si naše pořady s našimi hosty a jejich názory a srovnejte si pořady map. Kdo tam hovoří? Jenom oni, jejich názory, jejich výmysly. Oni totiž ti lidé si myslí, že takhle by to mohlo být a tak to tedy je. Nějaké zvírání faktů, nějaké ověřování faktů, to u nich nehrozí. A teď k tomu Zdeňku Chytrovi. Oni o něj ohromně usilovali, protože Zdeněk Chytru je duševně převyšuje, no, teď ho všichni znáte z našich pořadů. A víte, jakým způsobem on si ověřuje fakta. A on je zkrátka prohlédl. A tak na něm nenechávají nic suchou a nadávají na něj, jsou na něj vyloženě vysazení jenom proto, že jim dal košem. A oni zoufale potřebují někoho, o koho by se mohli opřít. No a tak získali Jiřího Černohorského. Je to vlastenec, člověk, který rád se prezentuje na veřejnosti. On to má jak do roku. Tak toho tam mají. Ale nikoho dalšího tam nemají. A tak na Zdeňka začají vytahovat, že to je kamarád europoslance za KDU ČSL Zdechovského. Oni Zdechovského, poslance Zdechovského, taky nemají rádi, já taky ne. Ale já z jiného důvodu. Já ho nemám rád díky politickému směru, který představuje, a díky jeho kolaboraci nebo strany KDU ČSL kolaboraci s Sudeťáky, kdežto oni objevili, díky panu Zdechovskému, se vylez na povrch podvod, který se snažili dělat s evropskými dotacemi a takový věci, bylo to všechno jenom podvod. No a pan Zdechovský se, teda Zdeněk Chytru se pana Zdechovského na to zeptal, protože on to měl nějak v gesci, no a ten řekl, že to je podvod. A Zdeněk Chytru dal ruce pryč. A tak je taky nepřítel. Stejně jako já. Další věci, které tam... Jo, a ještě jedna věc. Píšou nám hodně lidí, třeba naše posluchačka Janička z Českých Budějovic, Jana Banas, má, tak nám psala a potom ze se něj volala, že tam napsala jim do té diskuze nesouhlasný příspěvek. No samozřejmě, žádný takový příspěvek se tam neobjevil. Takže tohle je běžná praxe. V podstatě my taky cenzurujeme příspěvky, které jsou vulgární, sprosté a urážející. Takže to dělá každý, já se tomu nedivím. Ale pokud je to slušný, a je tak aspoň bych s nimi polemizoval, s těmi pisateli. No nic. Zkrátka dobře, pokud mi někdo z vás posílá odkazy, linky na toto vysílání, tak to nedělejte. Já to stejně neposlouchám, protože tihle ty lidé, jak to říkal prezident Klaus, a to se to moc líbí, jsou mimo moji rozlišovací schopnost. Takže ať si dělají, co chtějí. Tak a teď jsme tady u další věci. Teď koukám na další mail tady. Já se jenom podívám. Vážení přátelé, máme zapnutý telefon a můžete psát i SMSky. Pokud budete mít to, tak
Ty SMSky můžete klidně psát, to není. Navíc je to potřeba, aby se něco psalo. Další věc. Volání posluchačů. Psal mi jeden náš posluchač, a bylo jich víc, že jim vadí posluchači, že bychom s tím něco měli dělat, kteří za prvé, když jsou tady hosté, mluví naprosto mimo téma, mluví dlouho, nesrozumitelně, jenom proto, aby snad byli slyšet. Posledně jsem musel stáhnout pana Františka z Moravy. Napsal mi, že se ho to velice dotklo a že nám nebude posílat příspěvky. No, tak ať neposílá. Ale já to říkám znovu a znovu. Otázky, když budou tady hosté, tak se probírají různá témata. Otázky, interakce je proto, aby se hovořilo k tématu. Nikoliv, aby se tam něco si vymyslel a ještě navíc, pro Boha, mluvil naprosté, pan František, naprosté nesmysly, že tábor v Letech nechal postavit otec Karla Schwarzenberga. Ježiši, to není ani snad pravda, co si ti lidé, čemu věří všemu, to není pravda. Existují archiválie, existují archívy. Když člověk chce o něčem z minulosti mluvit, tak by do těch archivů měl jít, protože tábor v Letech navrhla československá vláda na jaře roku 1938 a odsouhlasila to poslanecká sněmovna tehdy a podepsal to prezident Edvard Beneš a byly to pracovní tábory pro osoby štítící se práce. Vůbec se tam nejednalo o nějakou rasu, etnikum, pro všechny osoby štítící se práce. A policie a četnictvo tehdejší tam začalo internovat lidi, kteří nechodili do práce, přiživovali se kradením, zlodějnou, přiživovali se nekalými způsoby. Byly to nekalé živly. A největší jako tragédie je, že zpočátku tam bylo pouze 30% cikánů. Všichni ostatní vězni byli necikáni. Zaprvé to byli Češi, klasičtí rodilí Češi, ale byli tam i Slováci, bylo tam několik Maďarů a dokonce se tam objevili nějací obyvatelé Bulharska. Ale protože přišel 15. březen 1939 a okupace České republiky, tak tento tábor, pracovní tábor, převzala do své správy okupační německá úřednická mašinérie, tedy nacisti. A začali tam shromažďovat cikány. Po celou dobu existence tohoto tábora tam nedošlo k jedné jediné vraždě vězně. Ještě za dob trvání okleštěné České republiky nebo Československa okleštěného po Mnichovu, tak tam za těmi internovanými nemakačenky cikány jezdili celé rodiny. A ty cikáni klidně šli ven, protože tam nebyl žádný drátěný plot, žádná vysoká horva, tam byl normální dřevěný plankový plot. A ti cikáni a ti chovanci mohli chodit ven. Takže žádná židovská inteligence, jak to viděl pan František, byly to osoby štítící se práce. A tito cikáni, kteří navštivovali své internované příbuzné, do tohoto tábora zanesli tyfus. Ten tyfus pokosil hodně, já teďka z hlavy si nepamatuju přesně, kolik těch chovanců nebo těch internovaných, včetně tří českých dozorců. A jestliže se hovoří o tom, že to byl koncentrační tábor, tak proti tomu hovoří fakt, že ti dozorci, byli to čeští četníci, nechodili ozbrojeni. Oni neměli ani své osobní zbraně, nechodili zpočátku ozbrojeni. To všechno přišlo až za nacistů, za nacismu. Ale ani za nich tam nebyly prováděny žádné vraždy, nebyl tam žádný osnatý železný plot nabitý elektřinou a nebylo to v těch úředních, jako úředních dokladech
psáno jako koncentrační tábor, ale jako pracovní tábor pro osoby štítící se práce, a to tam zůstalo. To, že potom Němci začali liferovat ty cikány do koncentračních táborů, je druhá věc. To už šlo mimo nás, ale žádný koncentrák tohle to nebyl. Bylo to jenom schromaždiště za Němců před odchodem. Tak další věc, další nesmysl, že to udělal Karl Schwarzenberg, teda otec Karla Schwarzenberga. V žádném státě nemůže žádný jednotlivec, byť sebebohatší, si udělat jakékoliv nějaké věznici nebo tábor nebo něco takového. To je nesmysl. S tím Karlem Schwarzenbergem to bylo úplně jinak. On, totiž ten jeho otec, on se nemenoval Karel, on se jmenoval jinak, já teď nevím. On si tam, protože byl jedna ruka s Němcema, tak on si vyžádal, když byl polom v jeho lesích na Orlíku, tak si tam vyžádal tyto osoby štítící se práce, které museli chodit jako pracovat mimo ten tábor. Oni tam museli chodit pracovat. Tak si je vyžádal na práce do lesa. A jsou archivní materiály, a jsou dohledatelné ty archivní materiály. Já jsem o tom měl pořad, kde to uvádím všechno přesně. Ten pořad už je starý asi 2 roky, když tenhle ten problém vzniknul, takže já si to všechno nepamatuju přesně. Ale Schwarzenberg požádal Němce, aby mu tam poslali nějaké vězně na likvidování toho polomu. No a tak tam je blízko, lety jsou blízko, tak ho také tam poslali ty cikány. A jak to dopadlo? Jsou popsány případy, že ty cikáni si raději zlomili ruku kládou nebo nohu, jen aby nemuseli pracovat. A ti ostatní, co se báli si něco provést zdravotně, tak pracovali, nepracovali. Zkrátka se flákali. Vůbec nic tam neuměli pracovat, nedělali. Nikdy nedělali, tak to nedělali ani v tom lese. A tak šel Schwarzenbergův otec na velitelství gestapa si stěžovat, že mu tam poslali lidi, cikány, kteří nechtějí pracovat a navíc je musí živit. Takže oni je odvezli zpátky a místo toho tam poslali židovské vězně, a nebyla to, jak říkal pan František, žádná inteligence, byli to Židé, kteří je sebrali v rámci toho holokaustu na ulicích všude, kde možně. Byli tam mezi tím inteligenti, ale byli tam i obyčejní živnostníci, byli tam obchodníci malí, nějaký jukináři a tak dále. Byli tam i židovští dělníci. Zkrátka poslali tam Židy, ty Němci, a Schwarzenbergův otec si potom písemně liboval, že Židé jsou úplně jiní pracovníci, než byli cikáni. Ti, že pracují usilovně a poctivě. Takže žádal o další, na likvidaci toho polomu, další pracovníky, pokud možno Židy. A ti Židi tam šli docela rádi, protože se tím mnozí z nich vyhnuli likvidačnímu táboru třeba Osvětim. Takže takhle to tam bylo. A ne to, co tady vyprávěl. Ale abych se vrátil k tomu, co jsem začal. Zkrátka, prosím vás, vážení přátelé, vy všichni, kteří nám chcete volat, volejte vždycky k tématu a mluvte krátce, co nejkratší. Čas, který prohovoříte, tak o ten okrádáte našeho hosta. A ti hosté si udělají čas, aby se s vámi mohli podělit o své myšlenky, o své názory, o své zkušenosti. A nesmyslně dlouhým povídáním ten čas krátíte. Já to říkám neustále a budu to muset říkat před každým pořadem, před každou interakcí, že jakmile bude někdo hovořit mimo téma, kterým jsme hovořili s tím hostem, bude vypínán. Já si myslím, že si to taky nedělají schválně ti někteří ti lidé, aby tu náplň toho pořadu, tématickou náplň rozbili a někam to stáhli někam jinam. A nebo to dělají nevědomky, to je jedno. Ale bude se hovořit, vážení přátelé, k tématu a krátce. Říkám to znova, už asi po 50. a budu to říkat před každým pořadem,
s našimi hosty, protože já to považuji, když tam někdo 7 minut, 8 minut vypráví, tak to považuji za urážku našeho hosta, protože ten potom tam sedí a kouká a navíc jsou to mnohdy nesmysly. Tak, tady jsem dostal SMS-ku nějakou. Tak, to je tady. Počkejte, dnes. Jirásek, Vladimír Jirásek, zdravím z Pardubic. Vyjádřil se Raptor, že vás s Vandasem nezveřejnil z akce na lávce? Nevyjádřil, já jsem se ho neptal. Víte, TV Raptor je soukromá televize a má právo si zveřejňovat, koho chce, kdy chce a jak chce. Jestliže nezveřejnil můj projev na té lávce Novotného, tak tam asi je obava z konkurence. Víte, ono se to nezdá. Normální občan, spotřebitel si to ani neuvědomuje. Ale mezi všemi mediálními subjekty, tak, a to jak mainstreamem, tak televizemi a rádií, tak panuje velmi ostrá rivalita. Je to souboj o posluchače. Je to boj o příspěvky. A televize Raptor samozřejmě potřebuje peníze a žádá o příspěvky. A jestliže by tam dali konkurenční svobodné rádio, tak by mohl někdo na místo Raptoru poslat peníze třeba do svobodného rádia. Jenom kvůli tomu projevu. Takže proto tam zkrátka můj projev nebyl. Nicméně je na našem archivu. To by mi ani tak nevadilo, to je běžné. Já taky nemám rád a nedělá se to, aby se, tak jak mi to kolikrát píšete, proč neuděláte třeba pořad s panem Soukupem. No, protože se to zkrátka nedělá. Už jste někdy viděli, aby pozval pan Soukup do televize pana Dvořáka z České televize, anebo naopak, anebo aby pozval moderátor Českého rozhlasu moderátora z televize a rozebírali tam situace, co se zkrátka nedělá. Takže to je celkem pochopitelné. Ale co pro mě není pochopitelné a naprosto tomu nerozumím, tak je to, že tam vůbec nedali projev organizátora celé té akce. Dělnické strany sociální spravedlnosti a jejího předsedy Tomáše Vandase. To mě vadilo. Protože jestliže toto je akce někoho, tak je elementární slušnost. To za prvé zmínit, kdo to pořádá, to se tam nestalo. A za druhé pořadateli dát úvodní slovo. A jestliže to tam nedal Žarko do toho vysílání, protože to nedělali ten Honza, co to tam natáčel, tento jel všecko, ale nejelo to přímo, jako přímým přenosem. Žarko si asi nechtěl zavdat. Nevím, to jako se mi nelíbilo. To, že jsem tam nebyl, já mi nevadilo, ale vadilo mi a vadí mi, že tam nebyl organizátor Tomáš Vandas. Takže takhle bych to k tomu se vyjádřil. Tak, protože nám tady nejde hlavní stream, jak vidím, já se ho snažím neustále obnovit, ale on nejde, takže nás poslouchá o něco méně posluchačů než normálně, protože mi nechce naskočit ten jeden stream, nevím, co se stalo. Tak ty ostatní jdou, takže tím posluchači, který nás těch posluchači přeladili. Protože tady nejsou žádné otázky, tak já tady vemu další dotaz nebo mail. Dobrý večer, pane Kapale. V rozhovoru s Ivo Getzem před 2 týdny jste se ho zeptal na jeho názor na Helenu Válkovou jakožto ombudsmanku. Odpověděl, že by mu nevadila, protože by stejně neměla žádné pravomoce. Chtěl bych připomenout, že jsem se doslechl o ombudsmance Šabatové, že to byla ona, která se postarala pomocí právníků a dotlačení případu suránské studentky až k nejvyššímu soudu. Dovedu si tedy představit, že by paní Válková, horlivá zastánkyně Istanbulské úmluvy, rovněž mohla napáchat značné škody, třeba podporou politických neziskovek.
Kromě toho Helena Válková podle svých vlastních slov pochází z částečně německé rodiny a má trvalý pobyt v Německu v Pasově. To jsme tady říkali už několikrát. Možná proto, že její otec vychovával z přesvědčení, že německá kultura je ta skutečná kultura, Goethe, Schiller a další. Věřím, že v minulosti německá kultura jistě patřila k těm nejvyspělejším, ale to už neplatí. V posledních desetiletích se Němci ke svému kulturnímu dědictví odmítají hlásit, jak to ukazuje ve svých knihách Tilo Sarasin. Srdečně zdraví Karel z Prahy. Pane Karle, naprosto s vámi souhlasím. Já se také domnívám, že kdyby byla Helena Válková ombudsmankou, tak by to bylo z bláta do louže, protože to je stejný člověk, stejný škodič republiky, škodič suverení České republiky, jako je paní Šabatová. Paní Šabatová nadělala víc zla než užitku a máte naprostou pravdu, protože s tou sudánskou studentkou, kterou dohnala až k nejvyššímu soudu, říkám nejvyššímu správnímu soudu, správně řečeno, tak který rozhodl proti česky a pro islámsky tím, že ta muslimka měla právo nosit při vyučování šátek. Ale ono se tam vůbec nejednalo o to, že jestli šátek nebo nešátek, to se z toho udělalo jenom tadyhle to. V první řadě se jednalo, a proto tato paní ředitelka té školy to odmítala, protože tato holka nedoložila jeden jediný důkaz, že absolvovala nějakou školu. Neuměla česky. Jak by se asi mohla vyštudovat na české zdravotní škole, když neumí česky a velice špatně anglicky? Jakým způsobem by se tam chtěla vyštudovat? O tom šlo. Ten šátek, to byl až zástupný problém. A toho se chytila Šabatová. Protože ta tady chce mít multikulti společnost. A paní Válková, to je totéž. To je naprosto totéž. Já jenom doufám, že se ombudsmanem stane někdo rozumný. Mně by se nejvíc líbil pan doktor Křeček. Ale obávám se, že není politická vůle tohoto čestného člověka tam do této funkce jmenovat a vůbec si nejsem jistý. On dělal zástupce a byl celou tu dobu ve tvrdém souboji se Šabatovou, protože na rozdíl od Šabatové, která na to nemá opravdu žádné vzdělání, ona není právník, tak jak mohla rozhodovat o zákonech, jak mohla rozhodovat o kauzách, tak pan doktor Křeček je právník. Takže toho bych viděl rád jako ombudsmana, pokud bychom vůbec toho ombudsmana měli mít. Protože tak, jak funguje ombudsman teď, tak je to naprosto protičeská, protistátní a protinárodní organizace v podání paní Šabatové, která jenom a jenom škodí. Takže já jsem proto, aby se ombudsman naprosto zrušil. Na druhou stranu jsem čekal, když už jsme u tohoto problému, že nástupem paní ministryně spravedlnosti Benešové se začnou hýbat ledy v té zatuchlé soudcovské mafii. Vážení přátelé, to je něco neskutečného, co se tady u těch soudů děje. Právo pláče a o spravedlnosti ani nemluvím. Protože já jsem se bavil s nějakým, ne s nějakým svým kamarádem, právníkem a zastupoval i velmi významné kauzy. A ten mi říkal, naše soudy nejsou o spravedlnosti, ale o právu, o výklad práva a o umění advokátů. Spravedlnost, ta pláče strašně moc let. Myslím, několik set let. Vždycky se jednalo jenom o právo. Ale tady už neplatí ani to právo. Protože vysvětlete mi jednu věc. Jak může jeden soud, okresní soud, rozhodnout, a řeknu teď příklad, jo, takový hypotetický, vymyšlený případ, že má důkazy k tomu a odsoudí člověka, že vykrad barák. A odsoudí ho. Jenomže ten zloděj má náhodou spolužáka, který je předsedou krajského soudu. A tak se odvolal.
a jde za tím kamarádem a řekne mu, hele, člověče, teď to tak nebylo a tohleto. A ten krajský soud rozhodne o 180 stupňů opačně. Naprosto opačně. Tak prosím vás, kde to jsme? Jeden soud musel pochybit. Je mi jedno, jestli ten okresní nebo ten krajský. Ale jestliže ten krajský řekne, je vinen, a ten okresní řekne, je vinen, a ten krajský ho zprostí obžaloby, že je nevinen, tak jeden ten soud pochybil. A to by se stávat nemělo. A proto tvrdím, že Česká republika, ani Československo v minulém režimu, není právním státem. Vládne tady od dob minulých režimů, tady vládne soudcovská policejní mafie. A ta mafie prorostla až do nejvyšších politických míst. A když se tam potom objeví člověk, který to chce všechno dát do pořádku a má tu smůlu, že jeho tatínek byl Japonec, tak se dehonestuje. Jak může, tak se dehonestuje. Přestože to je Čech s japonskými kořeny polovičními. No a co? Takže vážení, tohleto je s tou Šabatovou, pan Karel má naprosto pravdu. Já se taky myslím, že ombudsmanka má možnost ovlivňovat soudy, má možnost oslovovat ty neziskovky a jak víme, tak neziskovky tady vládnou. Bojí se jich i Babiš a neziskovky s Českou televizí, to jsou praví vládci České republiky, ne vláda. A uvidíme. Já osobně jsem zásadně proti tomu, aby jsme tady ombudsmana nějakého měli. Stojí to spoustu peněz a nic z toho není. Tak, vážení, já teď vemu další SMS-ku. Michal z Dua Patamat přišel začátkem roku o svůj plzeňský byt v dražbě na základě exekuce s mnoha přihlášenými pohledávkami. Je prý absolventem takzvané školy politroků v Bratislavě, dnes velký antikomunista. Jirky Černohorského je mi líto, že je manipulován. Někdy je sice potřeštěný, ale je to srdcař, to souhlasím. Myslím, že rozhodně není váš nepřítel a možná by i velice rád přijal pozvání do vysílání. Byla by to frajeřina od obou to vyčistit, ať bylo, co bylo. Zdravím, Petr z Dětka se. Pane Petře, já jsem to už udělal. Já jsem byl napaden a sprostě napaden, vulgárně, jak je to jeho zvykem, napaden Jirkou Černohorským, když jsem upozorňoval, co je zač, tehdejší ta velká aktivistka, Ježíš, jak ona se jmenovala, teď mi to vypadlo, ona už teďka toho nechala, no vidíte, teď mi to vypadlo. Martin Dukáty říkal mu ty. No a já jsem tehdy si zjišťoval, co je to zač, tato dáma, protože ona tady byla u nás a prohlásila tehdy, když začínala a začínala tam dělat ty organizaty manifestace, tak začínala, no rok tady budu dělat manifestace, abych byla známá a pak se nechám zvolit a někam se upíchnu, abych se měla dobře. A já říkám, prosím tě, tohle myslíš vážně? Jo, proč ne? Abych šla po prachách. Tato. Já nevím, jak se jmenovala, teď mi to vypadlo. A Jirka mě Černohorský velice sprostě vulgárně nadával. Já s lidmi, který mi vulgárně nadávají, nehovořím. Nicméně jsem udělal výjimku a znovu jsem ho sem poslal. A to tehdy, když sám poznal, co je tato dáma, mladá dáma, co je zač. A stejně vulgárními slovy, kterými předtím častoval mě, častoval jí. A tady byl u nás taky tady přímo. A zase začal nadávat. Vysvětlete mi, pane Petře, jednu věc. Vy byste se bavil s člověkem, který jak může, tak na vás nadává? Nebavil. Tak to nechtějte na mě. Tak a co se týče toho Michala Svatoše, tak to je člověk, o kterém nikdo nic neví a jestli je to pravda, že přišel začátkem roku tohoto roku, tedy 19,
v dražbě na základě exekuce s mnoha přihlášenými pohledávkami, tak je naprosto jasné, proč dělá to, co dělá. Proč tam dává takové bulvární, žvavé titulky, aby získal peníze. A podívejte se, a já to nevím, já jsem to nikdy neviděl, jenom to, co mi posíláte, dneska mi to poslal náš spolupracovník Lubomír Aimut, ten jeho výstřížek z toho jeho pořadu. Jinak já na to nekoukám, protože mě to ani nezajímá, ale tam je prej plno reklam. Plno těch vizuálních reklam na tom YouTube. A za ty se platí, takže on to je projekt pro peníze. Nedivím se, já jsem si říkal, takže on asi, a že je politrukem z toho, tak tomu bych věřil, protože jak já jsem znal takové podobné lidi ve svém okolí a že jsme jich tam měli v tom vojenském městě hodně, tak většinou to byli ti největší bebci z těch zelených mozků vojenských za komunistů, kteří neměli žádnou odbornost, tak šli dělat politruky. Je to vidět i na tom výzoru a na způsobu mluvy. Takže takhle. Vemu ještě rychle dvě SMSky a ve 20 hodin si dám, vážení přátelé, přestávku. A po 20. hodině 15. minuté tady přivítáme Soňu Zikmundovou, která by vám taky něco chtěla říct a budeme si chtít udělat ten závěr letošního roku v pořadu na dopisy posluchači trošičku v jiném hávu, ale v novém roce to bude pokračovat v tom zaběhlém stylu. Tak tady, jo, já tady nemůžu, to je SMSka na strategie černochů. Černoši se snaží, aby nebyli nápadní svojí černou barvou kůže a tak v době, kdy to vůbec nikdo jiný nedělá, si schovávají své černé hlavy do kapucí, ale právě tím jsou ještě mnohem více nápadnější. Jak se usilovně snažit tu svoji černou barvou kůže? Jsou hloupí jako pštrosové. Pštros před lidmi, kteří ho pronásledují, schová svoji hlavu do písku a je tak hloupý, že si asi myslí, že když on nevidí lidi, takže ti lidé nevidí jeho. No a ti ho pak dostihnou a tu hlavu schovanou v písku mu jednoduše odříznou, píše náš posluchač Luděk. Samozřejmě, pštrosí politika je známá už strašně dlouho, ale popravdě řečeno, já jsem nikdy neviděl, ale třeba jsem jenom za tu dobu, co jsem tam byl, tak jsem neměl štěstí, já jsem nikdy neviděl, že by se ten pštros tu hlavu do písku strkal. Ale je to tak. A ještě k tomu, četl jsem potom taky takový materiál dvou držitelů Nobelovy ceny. Jsou to staří pánové, kteří na sklonku své kariéry, byli to vysokoškolští profesoři ve Spojených státech, tak 25 let studovali při práci inteligenci ras. A za 25 let studií sofistikovaně vydali materiál, kde psali, že nejinteligentnější rasa jsou Asiaté, kteří mají průměrné IQ asi 105 bodů. Za nimi následují Běloši asi se 102 body a potom jsou Černoši, kteří mají asi 80 a Arabové, arabská rasa, má jenom 75. A to už je na hranici imbecility, což je lékařský termín. Tito dva vědci, držitelé Nobelovy ceny, byli za tuto práci ve Spojených státech vyhozeni ze školství. Oba dva přednášeli na univerzitách. Jeden, myslím, na Harvardu a druhý, myslím, na Jalské univerzitě. Byli vyhozeni, protože to, co se tam co tam ten výzkum jim ukázal, tak to se dneska nesmí říkat, protože to je diskriminácia. My když vidíme, jak se chovají ti černoši na těch videích, ale i na vlastní kůži, my jsme to zažili na vlastní kůži, jak se chovají černoši, tak já tomuto výzkumu těchto dvou vědců věřím. Takže, pane Luďku, oni tu pštrosí politiku nedělají ti černoši.
Tu pštrosí politiku dělá Evropa, bílá civilizace. Strká hlavu do písku a nevidí ten problém. Nevidí, že jí zvoní hrana. A nám záleží na tom, aby jsme to do toho nespadli, jako ta západní Evropa taky. Dobrý večer, vážený pane Kapole, byla to krála Klára Firstová. Ne, nebyla to krála Klára Firstová. Depak, přeji vám a celému kolektivu šťastný nový rok, plný zdraví, píše Zuzana z Pardubického kraje. Paní Zuzanu, Klára Firstová to nebyla. Já to po přestávce to jméno řeknu, protože já jsem to opravdu zapomněl. Byla to taková nevýznamná osoba přitloustlá. Tak, vážení přátelé, do 9:15 si dáme a potom tady přivítáme Soňu Zikmundovou. A já oznámím to jméno, kvůli které ten Jirka Černorský mi sprostě nadával, i když je mladší jak moje dcery. Takže ve 9:15. Je po přestávce a já jsem tady opět a vedle mě už sedí Soňa Zikmundová. Ano, Soni. Sedím. Dobrý večer, vážně milí posluchači. Tak, včera jsem pozvání přijala, takže mě tady dneska máte. Tak. Takže a já jenom musím říci, že jak nám vypadl ten stream, anebo nějaký streamy, tak jsme zjistili, teďka Martin Dukal zjistil, že to bylo mimo výpadek území toho streamu, protože my máme streamy zahraniční, tak byl výpadek streamu mimo území České republiky. Takže to nebyl žádný útok, nic. Vypadlo to zkrátka někde od toho státu, teda mezi Spojenými státy a námi. Takže kromě 16 nešly žádné streamy, ale i tak, jo, tam byli posluchači, pak se to teda nakonec spravilo. Pokud je to u nás poblíž, co se týká internetu, anebo v České republice, tak se snažíme vždycky prostě nějak na to zareagovat. Ale tohle bylo mimo a to je skutečně, ani se tam nedalo nějak kontaktovat je. Takže si uvědomili zřejmě, že tam je nějaký problém a napravili to, takže už můžete poslouchat i na těch všech streamech. Já jsem také měla telefonáty ohledně toho, že to nefunguje. Nicméně fungoval YouTube a tam docela se lidé nakumulovali, takže nic nebylo ztraceno. Tak. Protože posluchači si umějí poradit a to je důležité. A ta technika je docela složitá a jestliže to vypadne mimo území, no tak jak všichni uznáte, že s tím nemůžeme nic dělat. A teďka ale díky Petrovi z Dětka se, ano, Lucie Hašková. Já jsem si na ní nemohl vzpomenout, protože to byl takový člověk. No tak vypadne, ale co se ale. No tak. Takže, ano. Takže ty jsi končil u toho Jirky Černohorského, tak. Ale já musím říct, že Jirka Černohorský opravdu je vlastenec a mnohdy jsme na něj pyšní a je tam jedna takový nedostatek. On má určitě schopnost oslovit lidi, ale bohužel není taková osobnost, která by ty lidi táhla, člověk, který by sám o sobě jako solitér dokázal postavit něco. On vždycky potřebuje k tomu někoho, nalepí se na lidi, kterým věří a kteří ho zklamou a nejinak tomu bude i tentokrát. S tím politrukem. Je to otázka prostě cesty hledání a určitě Jirka si tu cestu najde, já tomu pevně věřím. Nicméně, já nemám ve svém věku vůbec žádný ambice, ale zároveň ani nemám zapotřebí se bavit s lidma, kteří mě sprostě uráží. Takže Jirka Černohorský u nás vystupovat nebude. A samozřejmě, že lidé, kteří jsou v pracovním procesu, nejsou v důchodu, jako jsme třeba my, tak opravdu mají problém. A Jirka jako tesař ten problém zažil sám na své kůži, kdy se dostal do situace druhotné platební neschopnosti, nezaviněné přímo jím, ale stalo se to a de facto od toho se odvíjel celý problém. A my tady máme telefonát. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, dobrý večer, paní Zikmundová, stand-up z České Budějovice. Zdravím. Dobrý večer. Já jsem taky to honil, abych to naladil na tom náhradním
jste to tam potom měli na stránkách, tak by to tam skočilo hned samo. Ano. Já jsem vám chtěl obou dvou popřát do nového roku hodně zdraví, štěstí, abyste furt fungovali tak, jak fungujete perfektně pro všechny posluchače Svobodného rádia. Děkujeme. A jestliže tady furt někdo horuje za, že pan Zeman nespojuje lidi, tak právě vy je spojujete. Takže dobře, když je zdra Zeman nespojuje, když furt chcou spojovat. Já teda tomu termínu nerozumím, jestli vy tomu rozumíte. Ne. Jako koho chcou spojit. My jsme tady měli 40 let komunisty a museli jsme volit jenom komunisty. V Americe měli republikány a demokraty, no tak je to už automaticky rozdělení, ne? Jistě. Jak se chcou spojit, jak se spojí Sparta ze Slávy, fanoušci Sparty a Slávy, přece to nejde spojovat. Ale já mám pocit, že Svobodný rádio a to, co děláte, spojuje ty vlastence hlavně. A to je právě dobře, je to vidět i na internetu, že to je čím dál tím víc. Takže tím se vám chtěl moc poděkovat obou dvou a popřát vám do nového roku všechno nej a hodně zdraví. Děkujeme mnohokrát. Pane Pilci, my vám přejeme. Já vás taky neslyším, ale. Teď mě slyšíte? Teď jo. Tak já vám přeji do toho nového roku taky hodně zdraví a hlavně štěstí, protože jakmile nemáme štěstí, nemáme ani to zdraví. No, a hlavně ještě, já vás fakt, já hodně málo slyším, strašně slabě, ale těším se na Příčovy, jestli budou, a těším se na setkání zase rodiny Svobodní rádia. Mám zase nějakou vizi aspoň. Tak ano, my se těšíme taky. No. Děkujeme, všechno nejlepší do roku 2020. Těším, děkuju. A těšíme se taky na setkání. Na shledanou. Tak já se musím potom podívat na to, co se to s tím, že nás myslíme dobře, nevím, co se to děje, až tady naštěstí bude. Ty telefonáty od lidí jsou skutečně ve vysílání slyšet dobře. Problém je to, že oni nás špatně slyší. Je to technický problém a doufujeme, že se vyřeší časem. A tady zase díky Kamile. Dobrý večer, ta mladá dáma se jmenovala Hašková. Zdraví Kamil. Ano. Víte, každý máme výpadky. Já někdy mi to jméno vypadne a pak mi naskočí, že jo? A je to strašně špatný. Ale on je to špatný u mikrofonu. A to ještě horší. Ale v podstatě tam se jedná o to, že to jsou lidé, kteří nejsou tak exponovaní, takže mi v podstatě z té paměti vypadnou. Já ti to řeknu jinak, Vladimír, já jsem tě tady chyběla, protože bych tě to mohla nakopnout, tak říkajíc, tohle jméno. A to je vždycky výhoda dvou lidí. Ty tady máš telefonát? Ne, SMS-ku. Tady zase další, Miloš Chmel, Lucie Hašková, děkuji, pane Chmel. Dneska to bude frekventované jméno. Tak, dobrý večer, tím nositelem Nobelovy ceny nebyl nikdo jiný než James Watson. Ano, máte pravdu. Spoluobjevitel struktury DNA, který musel univerzitu poté opustit na nátlak bandy bezvýznamných nul. Průměr subsaharské Afriky je 70, nejhůře dopadly australští aboriginci 60. Kdo má s nimi osobní zkušenosti, tohoto nemůže překvapit. Přeji úspěšný rok 2020, Vicky. Vicky, díky. A máte pravdu, ti aboriginci, já je zažil. Ale ono to u nich je trošku trochu jiný. A protože máme konec roku, tak já řeknu příhodu, která se mi s nimi stala. Tam je v Austrálii takový jezero, nebo takový, zkrátka byla tam sopka a je tam obsidián. To je sopečné, černé, těžké sklo. A tam jsou všude cedulky, že to je vládou zakázané lámat, protože to je georgická a národní památka. A vedle toho ty aboriginci měli stolky a v tom měli různě veliká kladívka. A když jsem tam přišel a viděl jsem to, říkal jsem si, Ježišmarja, helejte, tomu aboriginci jsem řekl, oni tam měli nějakou slavnost, proto jsem tam jel. Vy tady ale máte, půjčujete kladivka, a když se ten obsidián nesmí mlátit, nesmí lámat. A on mi na to řekl, já ho nelámu, já půjčuju kladivka a to není zakázaný.
A jestli si to kladívko za peníze půjčíte a ulomíte si, tak děláte přestupek vy, já ne. To je váš problém. A je to váš problém, takže ono to s tím, s tou inteligencí je od samcať po samcať, jo. Na tohle to jsou velice chytří, stejně jako naši cikáni. Jsou to přírodní lidé. Ale jinak je to fakt. Pane Vicky, děkuju za to jméno James Watson, ano. Tak Soni, co říkáš ty na to, že i ve Spojených státech, když se řekne pravda, tak jsou za to vyhazovaní z práce. Ano, je to, ta situace je opravdu zoufalá a není to krok upředu, je to krok zpátky. Mě to připomíná možná 30. v některých případech 50. léta, kdy se pravda nesměla říkat, takže my se zpátky dostáváme tady do toho období. Asi jsou to takové periody, zpět, kdy svobodu vystřídá zase totalita a toto skutečně nám tady hrozí. Vemte si, že před druhou světovou válkou také lidé upozorňovali Karel Čapek a František Křižík a další upozorňovali na hnědé nebezpečí, které se valí na Evropu a ta situace je obdobná a lidé prostě jsou nenapravitelní. Jenom k tomu Karlu Čapkovi. Takže i v té Americe, i vzhledem k degeneraci, která tam probíhá, promiň, ale i na školách, a je to vlastně to hloupnutí těch generací přicházejících úmyslné, tak se projevuje a jsou samozřejmě snáze manipulovatelní k tomu, aby se nechali ovlivnit. Jsou to lidé, kteří nedokážou srovnávat, používat argumenty a vytvářet si kritické myšlení. Tak, teď můžu. Karel Čapka, zpátky, jestli jsi zmínila Karla Čapka. Karlovi Čapkovi, když varoval v novinách před nacismem nastupujícím a tvrdil, že první, na koho zaútočí, bude Československo. A to prosím říkal ještě v dobách v roce 36-37, tedy před Mnichovem. Tak mu vlajkaři, kteří tehdy se hlásili k vlastencům, opakovaně vytloukali okna a nazývali ho podobnými jmény, jako jsme nazývaní my tady v Svobodném rádiu, tedy především já, protože na ty naše dámy nikdo zatím takhle prostě neútočí, ale je to znova to, co tady bylo před tím 38. rokem. A to je to nebezpečí. To je to velké nebezpečí, že tito lidé si snad myslí, milion chvilkaři, oni si snad myslí, že dělají dobrou věc. Vlajkaři pod vedením hrdiny Odzborova, generála Radoli Gajdy, si to mysleli taky. Já jsem zmiňovala i ty 50. léta, konkrétně v Americe McCarthyismus. Kartismus. No. Ano, mi to tam tak trošku zadrhlo. Tak pod to, co se děje v současné době ohledně prezidenta Trumpa, pokusy demokratické strany o impeachment, de facto je to to samé. Oni mu dokonce vyčítají, že poukazuje na korupci, kterou členové demokratické strany prováděli na Ukrajině, kde skutečně oni těžili z té své pozice a když se podíváte na Ukrajinu, jaký je to vazal Ameriky, tak já bych řekla, že pokud někdo mluví o anexi Krymu, tak je vedle, protože to, aby jak se rozhodnou obyvatele Krymu, to bylo zcela v jejich gesci a měli to na Ukrajině i ve své ústavě, ale to, co proběhlo na Ukrajině ve smyslu ke Spojeným státům, tak to je anexe Ukrajiny Spojenými státy. Já bych to nenazval k anexi. Anexe je obsazení. Oni neobsazili. Oni tam nechali svý ukrajinský vedení. To je kolonizace Ukrajiny. Stejně tak, jako kolonizují Němci nás, Američani kolonizují Ukrajinu a v podstatě daleko hůř, protože oni tam dokonce chtějí vyrabovat i z tu zem, že jo. Ale jinak k tomu McCarthyismu, tak on ten podobný senátor jako McCarthy, který rozpoutal šílenou protikomunistickou
kampaň ve Spojených státech po 50. letech, které padlo za oběť několik životů, docela dost popravených tam bylo. Nejznámější manželé Rosenbergovi. Tak on v podstatě měl pokračovatele, senátorovi McCainovi. Ano. A tento člověk byl taky válečný štvář, stejně jako McCarthy, a už naštěstí nemůže škodit, protože měl mozkový nádor a už je v pánu. Ale to byl člověk, který vehementně prosazoval zaútočení na Irán a Ruskou federaci jadernými zbraněmi. A největší hrůza, která byla, že on naprosto ovládal jak poradkyni prezidenta Trumpa Ivanku, která vůbec není nic chytrýho, a tak především Jareda, jejího manžela, Kushnera, protože tím ovládal i prezidenta Trumpa. A ten impeachment, já si myslím, že se nepovede, a já bych do nového roku popřál, jestli můžu, prezidentu Trumpovi, aby měl tu volební kampaň úspěšnou a aby příští rok v listopadu byl opět zvolen prezidentem. A řeknu hned proč. Ne, že by byl takový řekl bych lidumil, de pak je to jestřáb, je to Američan, chce všechno America first, ale on prohlásil, a já mu v tom chci věřit, on prohlásil, že pokud on bude sedět v Bílém domě, žádná globální válka s Ruskou federací ani s jiným velkým státem nevypukne. Co to znamená? Že pokud by toto dodržel, tak se nebudeme muset bát, že nám začnou na hlavy padat atomové bomby. No, zatím stávají vlastně demokratické straně po průzkumech předvolebních, které sem tam se objevily, protože podle nich vyplývá, že Donald Trump bude opět zvolen prezidentem, a stejně tak stávají vlasy na hlavě i České televizi. Ano, ano. Tak já vemu tady další SMS-ku. Od Báry. Moc pozdravuji vás oba, celou redakci i rodinu Svobodného rádia. Děkuji za nové písničky Ortela. Připravuji fakta o jedné mapě, která souvisí se soliťáky. Mají ji furt v hlavě. Nevím, jak moc se mám bát, že to prosadí. Přijde mi to reálné nebezpečné. Reálně nebezpečné. Máme nějakou naději? Naplnění našich nadějí přejí do nového roku nám všem. Bára. Paní Báro, já jsem přesvědčen o jedné věci. Dokud bude prezidentem Miloš Zeman, tak Benešovy regrety prolomeny v tom způsobu, že by byly navraceny majetky odsunuvším Němcům, sudeťákům, nehrozí. Tento zákon by prezident republiky nikdy nepodepsal. A co se týče toho tvrzení, zase jsme u toho politruka map, tak ten tvrdil, že já jsem hloupej, že já nic nevím. Oni to říkali naši hosté, to jsou třeba právníci, například Jan Skalický. Tak máme v Lisabonské smlouvě zásluhou prezidenta Klause zakotveno, že se otázky Benešova dekretu nebudou řešit na úrovni Evropské unie, Evropské komise, ale budou pouze v gesci českých úřadů. A ten poznatek, že to zrušil premiér Sobotka, tak to je další takovej nesmysl, protože veškeré body Lisabonské smlouvy museli odsouhlasit všechny členské státy Evropské unie, a jeden z těch bodů tam je, že veškeré změny v Lisabonské smlouvě budou podmíněny souhlasem pro ty změny všech z členských států Evropské unie. Umíte si představit, že by někdo z českých představitelů odsouhlasil navrácení území Sudet sudeckým Němcům, jak chce Bernd poslal sudecký Landsmannschaft, a jak by si to přál Fiala, pokud by byli u vlády Fiala, Bartoš, myslím, z Pirátů, pak by to mohlo hrozit. Ale já jsem přesvědčený, že ani ten Babiš by to neudělal.
No, Babiš možná by to neudělal, a když se podíváš na státy, které jsou v Evropské unii, tak to jsou státy, které víceméně schvalovaly nebo se podívaly i na druhé světové válce, jak Itálie, Německo, postnacistické Německo, Francie, v toho byla Belgie a tak dále. To byly státy, které, když byla podepsána Mnichovská dohoda, tak sami se jí buď to účastnili, a nebo víceméně mlčeli, sklapli podpatky a drželi huby, když to tak řeknu. A tyhle státy, které nás podrazily, tak věř tomu, že by nás klidně podrazily znovu. Já skutečně čím dál méně věřím v nějakou spravedlnost a spravedlivý pohled. Podívej se, jak si Evropská unie odsouhlasila, že za druhou světovou válku může Sovětský svaz. Klíďo, píďo. Já jsem hovořil o Lisabonské smlouvě. Dobře, to ale je tak se podívej. Akt. A tam stačí jeden stát, aby s tím nesouhlasil, a ta změna neplatí. Neumím si představit, aby Česká republika jako jeden z členských států Evropské unie by souhlasil s tím, aby přišel o část svého území. Mm-hmm. To je nesmysl. A jakmile by to stačil by jeden jediný stát, Česká republika, aby to odmítla, tak ta změna v Lisabonské smlouvě by se nekonala. Takže Francie, Anglie, ty nám nikdy nepodrželi a nepodržel by nás zas. Tady to je všechno jenom na našich politicích. Česká ano, republika to máš pravdu. To ano. A právě proto tady vznikají neziskové organizace, stejně tak, když budu teda nějakou jmenovat, tak Milion chvilek nebo Chlívek pro demokracii. Přes tuto neziskovku sem proudí obrovské peníze právě z Německa a ze západních bank, ať vezmeme Rothschildy a tak dále. Ty peníze prostě sem jdou. Pak, když se podíváš, nebo tak, jak lidé už měli možnost se seznámit s tím, jak probíhají penězotoky na účtech, a to mluvím o účtech, do kterých lze nahlédnout, tak mluvili o tom, jaké obrovské částky tam proudí, takže já právě, je tady velké nebezpečí. Nehledě na to, že Babiš jako oligarcha v politice je vydíratelný a v současné době má obrovský problém právě kvůli střetu v politice. Tak ještě jednou. Každá mezinárodní smlouva musí být signovaná prezidentem republiky. Pokud by Istanbulskou smlouvu například schválil parlament a nepodepsal prezident republiky, Istanbulská smlouva by pro Českou republiku byla jednou provždy neakceptovatelná. Pokud by Andrej Babiš pod nátlakem, protože on je pod nátlakem, proto já nemám rád, když oligarchové, který mají vazbu na jiné státy, tak jsou do politik, protože jsou vydíratelní. Ale pokud by i Babiš jako premiér tu změnu chtěl podepsat, tak i prezident Zeman nikdy nebude nepodepíše, nebude ji signovat. Tudíž já osobně o to, že by se vraceli tím zrušením těch dekretů území sudeckým Němcům, z toho já obavy nemám. To je nesmysl. A nějaké přemýšlení o tom, jak by, a to je bezpředmětné. Já jsem 100% přesvědčený, že Zeman by to nepodepsal. Ale tady je jiný nebezpečí. Tomu se říká ta salámová metoda odkrojování soudy. Tady je jasně psané, jsou restituční nároky, že to, co bylo ano, odebráno si před 25. Tak a tady u Benešových dekretů se toho bojím taky, že tady můžou být, a už nám tím Bert posled vyhrožoval, že tady můžeme čekat stovky soukromých žalob na vydání svých majetků sudeckým Němcům. A bude záležet na naší mafii soudcovské, jak se k tomu postaví. Ale jednoznačné, že by se to zrušilo, toho se nebojím. Tohle se bojím, že by ty soudy fungovaly tak, jak fungují. Tak je to docela tristní, když se podíváš do Polska, jak se tam berou o své zájmy, a tady jsou tak
takový proradní politici, kteří se nechají uplatit, jsou zatím samozřejmě peníze a bezostyšnost, nenažraná bezostyšnost ze strany některých lobbystů a vůbec lidí, kteří se kolem toho pohybují, kolem tady toho problému. Já věřím tomu, že tak jako dokáže Milion chvilek dělat demonstraci, že v případě nejvyšší nouze, že i český národ, že se dokáže vzedmout a udělat tady podobnou akci na podporu třeba prezidenta a nebo právě Benešových dekretů. Věřím tomu, že lidé by se zvedli. Tak já se vrátím teď zpět k SMS-kám. Vážený pane Vladimíre, vážená paní Soňo, čas a život běží mílovými kroky, ten čas, který nikdo nezastaví. A tak tu máme zase konec roku. Přeji vám krásného Silvestra a do nového roku vše nejlepší a hlavně hodně zdraví, píše paní Marie. Děkujeme mnohokrát. Paní Marie, děkujeme moc, vám taky hodně zdravíčka a pohody do toho roku 2020 a ono nás nečeká moc dobrého. Opravdu nečeká nás nic dobrého, připravme se vážení na to. Nehledě na to, že už mainstream evidentně počítá s nástupem krize, protože jsem četl, že Čechům se zdraží téměř všecko od nového roku. No, Vladimíre, já co jsem se dívala na vodné, stočné, tak Středočeský kraj ho bude mít snad nejdražší v republice. Ano, ano. Je to kolem 105 korun za kubík. Tak poděkujme ANO ve vedení z Středočeského kraje a paní hejtmance Jermanové. Tak a protože tady je hodně SMS, který nám přejou, tak... Ano, ale už... Dobrý večer vám, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Nemám dnes žádný příspěvek do diskuze, jen bych chtěl popřát vám, celému týmu Svobodného rádia a všem posluchačům a vlastencům mnoho štěstí a zdraví do nového roku. Jak to štěstí, tak to zdraví budeme všichni potřebovat, ale víc budeme potřebovat sebe navzájem a proto držme spolu i v novém roce. Děkuji za to, že Svobodné rádio existuje. Michal z Havlíčkova Brodu. To je hezké. Děkujeme mnohokrát. Pane Michale, já jsem rád, že jsme si mohli osobně popovídat na setkání Velké dobré. Doufám, že v květnu se zase tam ve zdraví sejdeme a zase popovídáme. Jinak i vám přeje celý tým Svobodného rádia hodně štěstí, zdraví a úspěchů a pohody a silných nervů do toho roku příštího. No a určitě v lednu já se tam pozeptám a objednáme termín někdy na květen. Co říkáte, vážení přátelé, že bychom zase v květnu udělali setkání? Já to tady říkám, je už pěkné počasí. Půl roku v květnu si počítám. Je to takový pěkný měsíc. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Pane Kapale, něco málo k lidem se volí kohokoliv, kromě vlastenců. Většina jich jsou lidé, kteří využili šance nakoupit na počátku 90. let činžovní domy, byty, pozemky stavební, zahrady, chaty v okolí přehrad, rybníků a rekreačních objektů z velké části těch takzvaných podnikových a dalších rozprodejů nemovitostí a movitostí. To vše bylo možno získat za pár korun, a to doslova. Většina těchto lidí bylo starších 30 a více let a nebyl problém získávat úvěry, kdy banky půjčovaly de facto na čestné slovo. Nám v té době táhlo teprve na 20. Šli jsme na vojnu a zajímali nás hlavně holky, disco. Měli jsme mama hotely, nikoho netrápila budoucnost. Tehdy utekly roky, založili jsme rodiny, zmoudřili jsme a ejhle, nedosáhli jsme na úvěry, mnoho z nás přišlo z důvodu nových technologií a rušení velkých podniků o práci. Osobně u spojů Telekom tady na Karlovarsku veškeré porcelánky, státní lázně a v podstatě v každém městě bylo mraky podniků, které živily většinu lidí. No a těmto lidem, našim rodičům, je dnes 65 a více a oni nevěří, že v podstatě živoříme. Nesledují internet, jsou krátkozrací, nevidí každodenní boj o bytí a přežití. Tady vznikl problém rozdělení a rozhádání rodin a sourozenců, tedy shrnutí. Dokud má člověk co do úst, kde složit hlavu, tak nevěří, že by mladé rodiny mohly mít každodenní strach o to, zda nepřijdou o práci, o bydlení, v nájmu. Sytý hladovému nevěří.
Dnes většina těchto rodin už nefunguje, bydlí po ubytovnách a mají svůj život v baťůšku. Nemají to svoje zázemí. Tom z Karlových Var. Já souhlasím s panem Tomem. Tom. Ano, souhlasím s ním, že v tom 89. bylo docela výhrou být starší 30 let už a vědět, co člověk chce. Do těch 20 skutečně je to ještě takové, jak bych to řekla, bezstarostné. Nezralé mládí. Nezralé, takže ti nad 30 let měli určitě výhodu. Už si to dokázali lépe spočítat. Je to samozřejmě také od každého. Někdo je podnikavější, někdo méně. Ale ty zkušenosti těch 30 letých byly pro ně výhodou. Za prvé ano, je to naprostá pravda, byla výhodou, ale hlavně museli být ti správní vybraní lidé nad 30 na správném místě a ve spojení se správnými lidmi. Pokud byl člověk i starší a měl chuť něco takového dělat, ale nebyl ve spojení s těmi správnými lidmi, tak se tam k tomu nedostal. Zkrátka dobře, vždycky platilo to, co už bylo v knížce, bylo nás pět. Jsou to kluci, kteří spolu mluví. A to je velmi důležité pro podnikání a platí to do dneška. A platí to do dneška. A pokud tam byl někdo, s kým ti ostatní nemluvili, tak neměl šanci. Nebo to měl těžší. A nebo to měl těžší. A nebo taky byl i takový idealisti, jako já, který se do toho pouštět ani nechtěl, protože jsem věřil, že konečně bude líp. Já jsem se strašlivě mýlil. Oni také lidé byli jinak naprogramovaní. Současná doba, to jsou jiné problémy, jiné výzvy. To je jeden a půl generace. Mladí to mají skutečně, protože založí rodiny, mají to velice těžké. Ano. Já jsem si postavil za jako mladý člověk barák a za 15 let jsem měl, já jsem si úvěr tehdy, ten den nebyl úvěr, to byla půjčka, a za velice nízký úrok. No a za 15 let jsem to měl v pohodě, aniž bych nějak přicházel o životov živobytí, v pohodě zaplacené. Dneska ti lidé to mají na doživotí platit. Víš, moje vnučka. Víš, u těch dětí jsou taky velice drahé kroužky a vlastně ta podškolní výchova nebo ty a mimoškolní aktivity, a tady by měl stát pomáhat co nejvíce. Za první republiky to tak bylo nastavené, že skutečně pro ty mladé byly takovéto aktivity podporované státem, ale tady bych řekla, že stát na ty mladé rodiny docela kašle. Celých 30 let, až do teď, a nevěřím, že by se to změnilo, bylo v podstatě hned od 89. roku, bylo rezignováno na výstavbu sociálních bytů dostupných pro obyčejné lidi. A pokud byly, tak se rozprodali. A pokud byly, tak se rozprodali, přesně tak. Ještě v roce 90 se dostavovalo 70 tisíc bytů, které se rozestavěly před tou hadrákem, před tou změnou. Od té doby ten stát, ty města, nestavěly sociální byty vůbec. Tam se stavěly startovací byty, třeba u nás, já jsem tam potom se bavil, nebo jsem byl u toho, tak se stavěly byty 1+1, startovací byty pro mladé rodiny. Před 17 lety. Dodnes tam ty lidé bydlí. Byly to mladé rodiny. Dodnes tam bydlí, protože na nový, větší byt prostě nemají. Protože chodí normálně do práce. A ještě mnozí splácejí tu hypotéku dodnes z toho. Takže žádné sociální byty se nestaví. Tam se stavěly byty startovací tomu, ale nebyly sociální. Byly tvrdě nechaný zaplatit těmi lidmi. Mají to těžký ty mladí. Mají to mnohem těžší než my. Rozhodně. Vlastně všichni pracující lidé jsou, ten stát neocení tu jejich práci. Ne, přitom ne, oni teda vlastně jsou ty nohy, na kterých to všechno stojí. A víš, co mě nejvíc vadí? Jak se dehonestuje dělnická práce. Ano, ano. Mě to strašlivě vadí. Tady zloději a vrazy jsou pomalu adorovaní. A normální pracující člověk, to je něco, to je lůza, ano, kterou se ano. opovrhuje. To je neskutečné. Je to neskutečný. Já bych všem přál těmhle těm neziskovkářům, kteří jsou ověnčený tituly, které
nemají vůbec žádnou hodnotu, protože to humanitní školství, co dneska vyučuje, to je, no, to by se za nás nevůbec, vůbec by se to tam nedostalo. To je něco hrozného. Ale jsou to i školy, které nejsou uznávané. Jo. Ani nejsou uznávané, přesně tak. Tady je nějaká bolzánská dohoda, že se budou uznávat jenom některé vysoké školy, akreditované a tak dále. Takže mnoho těch titulů a těch přívěsků, kdo má, tak to naprosto nemá. Vůbec nejsou uznávané. Ale oni nic neumí, ty lidi. No to je, jenom to v těch neziskovkách oni nic neumí. Ty si to jenom vem, čteš noviny, ale to jsem chtěl říct, že když někdo o sobě řekne někde v nějaké společnosti, především mladších lidí, těch 25, já jsem dělník, tak je terčem výsměchu a nic se s ním, kdo se s ním nebaví, protože oni jsou lepší lidi. Ale kdo jiný jim upeče rohlík snídaní než dělník v té pikárně? Na to čem si, sedí? To si vůbec neuvědomují. Vůbec. Jsou to hloupí, nabobové. Jenom každý rozumný člověk si musí práce dělníka neskutečně vážit. No, oni mají jiné priority. Oni mají prioritou mít se dobře, mít peníze za jakoukoliv cenu. A kdo má peníze, tak to je vlastně jako něco víc, než ten, který si je musí tvrdou prací vydělávat. Já bych tak to je i všude, po celém světě, v Americe. Já mám teď konkrétní případ, kdy prostě jsem přijala mladá dívka z Ameriky a představte si, že... Já za českým otcem. Za českým otcem a jako rodina se dozvěděla, že 4 roky nebyla třeba u zubaře, ta zubařská práce je tam vůbec velice drahá, takže jako člověk, mladý člověk, který absolutně nic neumí, k ničemu nevedenej. Tam je rozklad. No ne, ona je už 18-letá. 18-letá, která prostě vůbec měla problémy. Matka, feťačka, výchova nula. Tam ta společnost takhle je. Prostě ty lidi žijou den ze dne, vůbec nepřemýšlí dopředu, že by něčeho chtěli dosáhnout. Oni se chtějí mít akorát dobře, to je všechno. Tečka. Tak tady další SMSka. Dobrý večer, paní Zikmundová, pane Kapale. Neslyšel jsem začátek, tak abych nebyla mimo dnešní téma. Chci se zeptat, když teď v podstatě zakázaná, když je teď v podstatě zakázaná domobrana, nedá se to nahradit nebo obejít bezpečnostní agenturou? Těch je hodně a jsou to soukromé organizace. Jejich náplní je taky ochrana, ne? Přeji vám všem ze Svobodného rádia hodně štěstí a zdraví a sil do nového roku 2020. Doufám, že se nic zlého nestane. Poslouchám vás už 1,5 roku a bez vašeho vysílání si to už neumím představit. Ani představit. Děkuji, Eva Stišnova. Tak, no, děkujeme mnohokrát, přejeme všechno nejlepší do nového roku a já bych tomu řekla, on ten název je takový sporný. Co takhle svazárm, který má dobrou tradici, něco v tom smyslu založit? Já jsem tady četl zprávu od velitele zemské domobrany Iva Gece, ano, že zemská domobrana díky nadstavovému zákonu připravovanému končí svou činnost. Ano. A zase na druhou stranu expert Jan Skalický, který ten zákon studoval, tvrdil, že tam není ani slovo o tom, že by se zakázala zemská domobrana. Tam se jedná o paramilitární organizace a zemská domobrana není paramilitární organizace, protože nemá společné zbrojní průkazy, jako třeba policie má hromadný zbrojní průkaz. Tam jsou policisté, kteří osobní zbrojní průkaz nemusí mít, ale mají hromadný. Takže já se na to pana Skalického budu znova ptát, s panem Gecem se zase taky spojím. Určitě. Protože já se domnívám, že zemská domobrana stavovala kalhoty, když Brod je ještě daleko. No, tak třeba tam byli takový lidé, nevím, nevidím do toho problému, nemůžu to posoudit, ale na druhé straně věřím panu Gecovi. Věřím i tomu, co říkal, když jsme měli právě sraz na Velké dobré a to byl úžasný projev a věřím tomu, co říkal tehdy
a doufám, že on si poradí, protože to je schopný člověk, určitě tuto situaci vyřeší. Já znova teďka budu chystám další pořad s panem Skalickým na druhý lednový týden, a to o nebezpečích, které, bezpečnostních rizicích, které hrozí v roce 2020, budeme o nich hovořit, tak se ho znova budu psát na ten nadstavbový zákon právě v této souvislosti, protože on v tom to nebezpečí ohrožení těch domobran nevidí. Nespatřoval. Takže nevím. Tak. A co se týče těch bezpečnostních agentur, já si myslím, že to není řešení. Bezpečnostní agentury jsou výdělečná činnost. To jsou firmy, které tam zabezpečují. Speciální nějaké povolení, já nevím, co ještě všechno musí mít. A to domobrana v žádném případě nemůže dělat. Takže já si myslím, že jestliže i když by měl pan Getz pravdu a mýlil se pan Skalický a ty domobrany by oficiálně existovat nemohly, nikdo přece nemůže nikomu zakázat, aby se místo domobrany pojmenovali spolek stopařů a nescházeli se dál jako spolek proto stopařů. Proto jsem mluvila o Svazarmu. Jo, jistě, tak Svazarm to je organizace zastřešující toho mnoho, že jo. Ale říkám, český člověk si vždycky poradí, protože tam není to ozbrojená organizace. Tam mají někteří členové svý soukromý zbrojní průkazy, ale to může mít i zahrádkář, to může mít i soukromý zbrojní průkaz a držení zbraně, to může mít i včelař. Mm-hmm. Takže uvidíme ještě. Když jsme mluvili o té Americe, tak právě se teď ukázalo, jak je dobré, když lidé mají legálně zbraň u sebe a mohou zachránit životy ostatním. Ano, to jsme viděli, i když jsem se potom následně dočetl, že to byla ochranka, bývalý agent FBI, takže ten to uměl a chránil to tam. Ale kdyby ty bachaři, co byli zastřeleni v té Ostravě, to už je zase další případ, mohli mít u sebe zbraně. A oni nesměli. A oni nesmějí. Tak by tam nezařvalo 7 lidí, nebylo by zabito 7 lidí. Ano. Kdyby tady ten policajt bejvalej ho nezastřelil, tak tam v tom kostele bylo těch mrtvých daleko víc. Tady to je jasný příklad, ty dva příklady, Texas, že to bylo v Texasu, a Ostrava, jak dopadají pokusy o masové vraždy. A jasně to hovoří ve prospěch ozbrojení obyvatelstva a povolení nošení zbraní na ochranu i nejenom sebe, ale i druhých. Ale máme tady Pepu ze severu. Tak Pepo, povídejte. Haló. Pepo, slyšíme se? Haló, slyšíte? Ano, jo, slyšíme. Jo, dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, vážená paní Soničko. Ano, Pepa ze severu. Zdravím rodinu Svobodného rádia, celý tým Svobodného rádia. Chci vám poděkovat na konci roku za zase skvělý rok s vámi a přeju hodně, hodně moc zdravíčka. Děkujeme mnohokrát, Pepičku, já tě také do toho skočím, protože nejsi skoro vůbec slyšet, takže se domnívám, že ani ve vysílání to nebude. A jestli vše dobře, když nemáš sluchátka. Jo. No, já jsem teď vylez z postele, protože na mě přepadl nějaký moribundus na ten nový rok, tak jsem pod peřinou, no, tak ale vylez jsem z pod peřiny a říkám, musím zavolat do Svobodného rádia, protože to bych si neodpustil, bych vám nepopřál. Takže Pepo, takže hodně zdravíčka vám přejeme do toho nového roku, vymaroďte se. Děkuju moc a vám přeju hodně, hodně moc zdravíčka. My tobě taky. Děkujeme, naschledanou. Všechno nejlepší. Tak chudák Pepa je nemocný. Tak. Já už mám ty. Dobrý. Dobrý večer, paní Zikmudová, pane Kapal. Jo, to už jsem tady říkal. Tak já mu další. Ježíš, to je těch SMSek. Jste jednoznačně nejlepší z alternativy. Držím vám všem z rádia palce a prosím, vydržte, Pavel z Plzně. Děkujeme, pane Pavle. Děkujeme mnohokrát. Všechno nejlepší do dalšího roku. Hlavně hodně energie, zdraví a ať se vám dobře daří. Pane Kapale, máte pravdu. To video na YouTube, kde Jiří Černohorský nadává na Haškovou, jsem viděl. Jednal bych stejně. Máte pravdu. Vstřícný krok.
Přeji všem ve Svobodném rádiu, všem posluchačům a hostům do nového roku jen to nejlepší. Ještě postřeh. Členem protektorátní vlajky byl i otec Karla Schwarzenberga. Ještě jednou zdraví Petr z Dětkasu. Ano, ten byl dokonce činovníkem vlajky. Ano, tak. Děkujeme. Děkujeme za informace a jsem rád, že pan Petr z Dětkasu to viděl a že uznal, že se tak chováme normálně. Já ještě využiju to, že já jsem tady na drátě a děkuju taky za houbičky. Zrovna dneska je Vladimír Měl a jsou skutečně skvělé. Jsou, takže pane Petře, vynikají, děkujeme ještě já taky. Protože se něj dělá hovězí na hříbkách? Nebo... Ne, tohle to bylo, to byly vepřové kotlety a la bakony. Aha. Takže je to něco jako kuře na paprice s hříbkama. Ale bylo to vynikající. A já mám houby, a takže děkuji moc. Tak trochu jsme zabrousili. Někam jinam, ano. Někam jinam. Dobrý večer. Chci vám, pane kapele a paní Zikmundová a celému rádiu, Svobodnému rádiu, popřát hodně zdraví a štěstí do nového roku. A jsem ráda, že jste a mohu sledovat tak skvělé vysílání. Hana z Jižních Čech. Paní Hano, děkujeme moc krát. Já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, přeji všem hodně štěstí a zdraví. Bohužel, každý něco vnímáme, takže pomalu mizí spousta novinových stánků. Na jednom opraveném velkém nádraží se ztratilo 7 bufetů, všechny lavičky v hale a na prvním nástupišti, Na zbývajících většina možností si sednout zmizely. Zmizely osobní informace. Mám dojem, že to, co se podařilo na Západě za 15 až 20 let, se u nás má zvládnout tak za 3. Kdo tomu velí, proč by například také stavěli v těch zastávkách, že? Píše E, podpis. Tak, další paní Marie. Dobrý večer, přeji vám i celému týmu zdraví, potřebný elán pro konání toho, co pro nás děláte. Mám dotaz. Zda nemá ten patmat soucitnost, součinnost SVK na jedné straně vzbuzují důvěru sypáním z rukávu dokumentů a na straně druhou kritikou SPD a vás, píše Marie. Stejný systém je to. Je to naprosto stejný systém a mě to, co jsem se dozvěděl dneska, že to je bývalý politruk, tak mě to jenom utužilo v tom, že jsou s panem VK na jedné lodi. Je to naprosto stejné. Naprosto stejné a je tam akorát naprosto rozdílná vyjadřovací schopnost a kultivovanost projevu. Zatímco VK má velmi, velmi dobrou rétoriku, velmi kultivovaný projev, tak tady to mi připomíná strejce v hospodě po 15 pivech. Jedná se o IQ a jinak je to skutečně úplně stejný systém, jako v jednom rybníčku, stejné informace, stejný, skutečně je to naprosto stejný scénář. Další. Dobrý večer, pane kapele. Plánujete někdy pozvat pana Mariana ke Chlibaral? Děkuji. Všechno dobré do nového roku. Dan Solomouce. Pane Dane, pana ke Chlibara jsme zvali, dvakrát a pan Kechlibar s námi pohrdl a odpověděl, že si s náma nebude zahazovat. Takhle to teď bylo řečeno Martinu Dukátovi, takže ne, pana Kechlibara nemáme v plánu pozvat, ale mám po novém roku v plánu pozvat do Svobodného rádia poslance Slovenské národní rady pana Blahu. Takže jestli tento přijde, tak přijme, tak toho bych rád tady s ním si povídal. Velice schopný politik. Statečný člověk. A velice chytrý, vzdělaný, fundovaný, ten člověk to má v hlavě srovnaný. Úžasný rétor. A vtipný. My ho známe osobně, takže uvidíme. Tak všechno nejlepší do nového roku vám přeje Milan ze Sankt Petersburgu. Vydržte s těmi krásnými pořady, jinak jsem pod peřinou. A pane Milane, jste tam sám, anebo se tam s chřipkou? A je to sněhová peřina. Nebo duchná. Deka. Jinak hodně zdravíčka vám přejeme. A až se uzdravíte a budete mít chuť někdy odpoledne a čas, zavolejte mi zase a docela rád bych si s vámi popovídal, tak jako jsem si popovídal posledně. No a já přeju všechno nejlepší do příštího roku
a doufám, že se uvidíme. Tak já vám ještě jednu úplně poslední SMSku. Dobrý večer, přeji do nového roku všechno nejlepší, hodně zdraví a děkuji za to, že jste s námi. Díky vám mi přijde současná situace trochu snešitelnější. Ludmila z Českých Budějovic. Hezký, hezký. Takže paní Ludmilko, děkujeme paní mnohokrát a všechno nejlepší do roku 2020. My všem, tedy takhle, Soňa si popřeje za sebe, ale a za Svobodné rádio, protože už máme po deváté, budeme končit. Takže vážení přátelé, všem posluchačům a příznivcům Svobodného rádia přejeme krásné, veselé prožití Silvestra a do nového roku 2020 vám všem, našim přátelům, naší rodině, našim posluchačům i těm, kteří začali poslouchat až teď, přejeme jen to nejlepší, co by vás mohlo v osobním životě potkat. Opravdu ze srdce. A já se připojuji a přeji vám do roku 2020 jenom samé dobré zprávy, pevné zdraví a to, aby se vám dobře dařilo. Přeji nám všem, abychom měli vždycky v srdci sluníčko, aby tam nebylo zataženo. Tak, ono to sluníčko je takový divný dnešní v době, kdy jsou ty sluníčkáři. Ale to je takové to pozitivní, já ta vím. Pozitivní energie, slunce v duši se to říká. To říkal Zákopčani kdysi. Takže přeju nám všem, abychom příští rok ve zdraví celý prožili bez nějaké újmy a abychom se tady za rok zase setkali a mohli si takhle hezky popovídat. Jinak děkuji vám mnohokrát všem. Je to skutečně dojemné a moc mě těší, že jste s námi. Skutečně je to moc hezké. Děkuji mnohokrát. Takže ze studia Beta ještě jednou krásný Silvestr a šťastný a dobrý nový rok. Já se také s vámi loučím a ještě zítra se uslyšíme, protože budou zítra zprávy, takže se mě jen tak lehce nezbavíte. Mějte se moc fajn a držíme si palce všichni dohromady. Dobrou noc. Dobrou noc.